Vážené dámy a pánové, děkuji, že jste přišli a já bych vás uvítal na dnešním pietním aktu u příležitosti 80. výročí vzniku prvního československého samostatného polního praporu v Orlovském Buzulku. Zároveň mi dovolte, abych zde uvítal čestné hosty, ministryni obrany paní Janu Černochovou. Tento prapor byl jednotkou dobrovolníků a slovy Winstona Churchilla dobrovolník je dvojnásobným občanem. Mějme to na paměti, abychom si uvědomili, že šlo o muže a ženy, kteří si plně zaslouží náš obdiv, úctu a respekt. Čest jejich památce a děkuji, že jste se jim dnes společně s kolegy z našeho rezortu přišli poklonit. Děkuji.